Jsem právě u Canonu a tento má tři špičkové nové kamery. Všechny mají řadu společných vlastností. Je to tato HFS 200, potom je to S20 a nakonec S21. S21 je nejvyšší model, má 64 GB vestavěné paměti a navíc má dva SD sloty, takže můžete nahrávat zcela nepřerušeně, jenom vyměňujete paměťové karty, když se jedna zaplní a nahrává se na druhou, můžete nahrávat zcela plynule dál. Co na této kameře je také zajímavé, Canon už používá dotykový displej, takže můžete ovládat podobně. Není už tady ten joystick, který měly starší kamery, funguje na perfektním velkém dotykovém displeji. Tento nejvyšší model má i hledáček, to u těch nižších modelů, tento například nemá vestavenou paměť a má jenom ty dva sloty na SDčka, tady není hledáček, tady potom u té S20 také není hledáček, tam má 32 GB vestavené paměti. Ta S21 potom nahrává standardně do AVC HD, do toho 1080i, datový tok je 24 megabit ten maximální. A co je tady také zajímavé, máte na přední straně to pomocné kolečko, které je velmi podobné tomu, co používá Sony, má několik možných nastavení. Dobré je, že jedno z těch nastavení se týká i zvuku, takže můžete tady tímto otočním kolečkem například nastavovat úroveň mikrofonu nebo úroveň toho automatického zesilování zvuku, takže bude mít tato kamera opravdu dobrý zvuk, bude se dát dobře používat i pro rozumné, velmi kvalitní nahrávání.